zdravím! Jmenuji se Petr Kratochvíl, web krato.cz a vítám všechny zájemce o sebevzdělávání u dalšího videa, tentokrát o každopádně zajímavém textovém editoru Vim. A dnes jsem si pro vás připravil takový to normální Linuxový terminál, protože dnes to bude z principu trochu textové, protože editor Vim je původně textový a i pod grafickým režimem existují nějaké grafické varianty, které se ale ovládají v podstatě, ale přímo stejně, takže je to prakticky to též. A editor Vim vlastně není úplně původní, protože ještě před ním byl editor Vi. A to souvisí, protože dneska teda někteří lidé místo Vim spouští ten editor jenom příkazem Vi, což by mělo fungovat. Já z nějakého zvyku jsem si zvykl spouštět Vim, tak to uděláme. A jak tady čteme, tak Vim od Vi se liší tím, že je to Vi improved, je vylepšený. Mimochodem Vi, myslím, znamená visual, jakože je to vizuální editor, vidíte tu nádhernou grafiku, ale tady to je dokonce Vim, takže to je vizuální vylepšený editor, prostě hned vidíte, že jo. No, vylepšený je třeba tím, že pro pohyb nemusíte po textu, nemusíte mačkat klávesy něco jako hjkl, ale můžete používat šipky dokonce. Ne, teď z toho dělám frašku, ale dřív se totiž používala písmena na kdysi dávno terminálech, který ještě ani neměly šipky a bylo potřeba, aby lidi prostě potřebovali editovat drobné kódy, vůbec jakékoliv texty a docela se jim hodilo přitom se pohybovat po textu, ale šipky tam nebyly, no tak tohle to je prostě písmenka. Tak, ale vraťme se do roku 2020 a teď bych vám chtěl ukázat. Samozřejmě Vim není jediný editor v Linuxu ani na celém širém světě, takže pokud chcete, tak místo Vim můžete používat nějaký intuitivnější editor, buď MCEdit, pokud máte nainstalovaný Midnight Commander, a nebo Nano, které si myslím, že dneska úplně běžně všude, takže když napíše Nano a nějaký název souboru, taky to má barvnou syntaxi a nemáte tam několik režimů editace a tak dále, ale no, je to na vás. Vyzkoušejte si někde poměrně tak, nevím. Tak. Teď bych vám chtěl ukázat, jak nejčastěji používám já editor, vím, co v něm používám. Tak, kdybych chtěl vytvořit nový soubor, tak vlastně už ho mám spuštěný a můžu psát. Ale jak, kdybych teď ukázal, tak bych udělal obrovskou chybu, protože editor Vim má totiž tři režimy práce. Je to příkazový režim, vkládací režim a režim X, který je pro zadávání příkazů na příkazovém řádku. Teď momentálně, jak vidíte, jsme v příkazovém režimu a v tomto režimu obvykle nějaký písmeno a cokoliv klávesová zkratka provádí nějakou jednu konkrétní věc, takže bych psal, tak provádím různé věci a přejdeme k tomu, jak to používat. Když chci psát text, tak písmeno I jako insert nebo A jako append, něco takového, nás takhle přepne z režimu příkazového do vkládacího a teď mohu psát text, mohu psát dokonce i s diakritikou, když mám na to nastavenou klávesnici a můžu takhle normálně psát tak. Takhle, tak.
Escapem se vrátím z režimu vkládání zpátky do režimu příkazového. A teď se přepnu dvojtečkou do režimu X. Ha, česká klávesnice mi napsala uvozovky málem. Tak dám takhle dvojtečku, už je mám. A teď, no, jestli vás to už nebaví, tak se vám bude hodit malé Q vykřičník, což je příkaz Q jako quit. Takže stisknete dvojtečku, pak napíšete Q a pak Enter. A tady, když to udělám, tak to hodí chybu, protože jsem udělal nějaký úpravy v souboru, které ještě ani neexistuje. Takže bych musel dát Q a vykřičník. Ten vykřičník říká, pokud jsem něco změnil, tak to nechci uložit, jsem si úplně jistý, že to chci zahodit. Takže opravdu ho používejte fakt jenom, když ten Vim spustíte omylem. Nebo uděláte omylem nějaké úpravy. Takže já to neudělám a já udělám něco jiného. Dvojité V je write, takže by to mělo uložit, to, co jsem napsal. Ale on neví název souboru, takže já tam napíšu mezera test.txt a tím jsem vytvořil nový soubor. Dokonce se to dá zkracovat, takže já můžu napsat třeba takhle další řádek, opět jsem se přepnul líčkem a escapem dvojtečka dvojité VQ, což udělá zároveň zápis toho souboru, teď už název souboru nemusím už hodit. A Q quit. Tak, teď si vypíšu soubory. No a máme hotovo. Vytvořil se nám krásný test.txt a ani ho nemusím vypisovat. A je to tam. Tak, a abychom si to vyzkoušeli na nějakém textu, tak jsem náhodou narazil, zaujal mě nějaký skript WebStormu, který by, myslím, měl udělat to, že když si to správně nastavíte, nebo vůbec, když to řeknu stručně, něco jako, když se za to napíše parametr, tak to spustí WebStorm a otevře ten soubor. Něco takového, myslím, dělá v podstatě jenom jedno, co dělá. My se otevřeme pro editaci, schválně zkusím to vy bez toho MK. A mělo by to spustit EMI, tam prostě nějaký symlink nebo něco. Tak, a defaultně ta syntaxe je barevná. Kdyby nebyla barevná, tak se to dá zapnout, protože dvojtečka syntax off ji vypne, dvojtečka šipka nahoru, přepíšu to na on, ji zase zapne. Kdyby vás štvalo, že defaultně vypnuté a furt to tak je, tak si vytvořte soubor vimrc. Jo, já ho nemám. A sem bych takhle napsal syntax on, enter. A uložil bych to, já to neudělám, protože to nepotřebuji, ale sem můžete právě psát takovéto příkazy, které potom mají vliv na každou editaci a jsou v podstatě defaultním nastavením, výchozím nastavením. Tak, co dál často používám? Jasně, co jsem ještě neřekl? Hodně jsem to neřekl. Ičko, Ačko, tady vám to pěkně předvedu. Ičko je insert, takže ten kurzor zůstane tam, kde je. Teď dám escape a vrátím se sem. A Ačko je append, čili nám skočí za to písmenko. Tím se liší Ičko, Ačko. Teď už to víte. Ještě taky velký A, čili když to stisknu se shiftem, nám takhle skočí na konec řádky a zároveň přepne do režimu vkládání. To, co vždycky mačkám potom, co něco napíšu, je escape, čím se zase vrátím do příkazového režimu. Tak, teď si třeba režim, jasně, příkazu, když napíšu dvojtečku, tak mimochodem může se hodit sh. To nám normálně takhle skočí do shellu. A mělo by fungovat, že když stisknu Ctrl D, no, můžu tady něco dělat, třeba vypisovat, spouštět, a když dám Exit nebo Ctrl D, tak se vrátím zase zpátky do editoru. Takže ten shell je de facto spuštěný z toho editoru a pak se zase do toho editoru vrátím. No, není to skvělé?
Tak, co ještě používám? Dolar na konec řádku, samozřejmě v příkazovém režimu. Nula nasází na začátek řádku. Super věc, dvojité V, malé i velké, skáče po slovech doprava. B skáče po slovech back, čili doleva. A to se může hodit, já to používám docela často, to dvojité V. Pak dvojtečka a číslo, to taky používám často, třeba 20 nám dělá to, že ano, správně, skočí na řádek 20, jak vidíme tady vpravo dole. Ještě jsem nezmínil čepička, takovej ten znak čepičky nám skáče na první znak na řádku, jak jsem tak předvedl, tady čepička, tady čepička. Tak tímto zdravím všechny čepičky, co to mají vyjmeně. A co jsem ještě nezmínil? Spoustu jsem to nezmínil. Je tam nějaký help, třeba tak se spouští, ale tady si můžu listovat. Myslím, že tohle všechno funguje jako odkazy. Můžu klientem si to. Ne, tak tady to funguje jako odkazy. Že jo? No něco tu prostě funguje jako odkazy. Jo, můžu si takhle pročítat nápovědu nebo něco v ní najít. A vyskočím z toho helpu, no, dvojtečka Q. Do tohoto videa se mi to nevejde, ale jak vidíte, tak já mám v podstatě otevřený help.txt a pod tím ten můj soubor, takže já mohu mít takhle nad sebou, anebo vedle sebe ve Vim, v rámci jednoho spuštěného Vim, otevřených víc souborů. Bohužel to se mi už sem nevejde, tak pokud to chcete vědět, tak dejte like tomuto videu nebo napište do komentářů, že chcete víc naučit z Vimu. A mohli byste se dočkat. Tak, co dál? Ještě takový základy, co bych ukázal. Ano, samozřejmě práce se s registrem. Jo, je to sranda, používá to i tak trošku historickou terminologii, ale funguje to furt dobře. By the way, myslím, že existují pro Vim nějaká rozšíření. Nejenom, že když editujete, jak vidíte, nějaký skript, PHP, HTML, cokoliv, tak to fakt dělá barevnou syntaxi pro ten jazyk. Mimochodem, tady nemám žádnou příponu. A něco jsem se editoval. Nemám žádnou příponu, ale to, že je to skript Pythonovský, to poznal podle toho prvního řádku, takže ten Vim zmoudřel lety, nebo naučil se strašně moc věcí, takže barevnou syntaxi pro šíleně alfa jazyku, který umí zdetekovat nejenom podle přípony a dokonce i umí věci, co normálně dnešní IDčka i našeptávač a takové věci. Když si najdete a doinstalujete rozšíření, která to dělají, zaslech jsem jednou o nějakém člověku, který to skutečně používá, ale jinak nic víc. Ale tak jako tak, může se vám stát, že využijete alespoň barevné syntaxe, prostě potřebujete něco přímo na serveru, i když byste neměli úpravy, tak tady to je způsob. Tak, práce se schránkou, opět v příkazovém režimu, čili ne v tomto vkládání, ale v tomto příkazovém. By the way, jo, dobrý. Stisknu, když stisknu jednoduchý V, prostě jenom V, tak se přepnu do takzvaného čtvrtého, ještě vizuálního režimu. Vidíte, to je úplně vizuální, kde já můžu takhle šipkama označovat text od místa, kde jsem stisknul to V. Takže třeba takhle si vezmu def a y je zkrátka yield a tím ten text jako skopíruju do registru a když někam najedu a stisknu p, tady se to teda nehodí, ale to je jedno, tak ten skopírovaný text z registru vkládám, můžu i takhle opakovaně stisknout to p. Teď to smažu, mohl bych takhle deletem, ale já znám písmeno D, co dělá, že je to delete. A za to napíšeme, co chceme smazat. Jako jsme se dolarem dostali na konec řádky, tak když dáme D dolar, tak smažeme od místa, kde je kurzor, až do konce řádky. A když dáme obdobně D a dvojitý V, tak smažeme jenom slovo. Takže já dám D dvojitý V a mažu po slově. Což se nám taky může hodit, já to taky často používám. Tak,
Pozor, velké V, čili se shiftem normálně V, označuje řádky, což je asi to, co chcete. A Y to skopíruje zase do registru, teď musíte zase nad, ne doleva před, ale tentokrát nad to ne, to stisknout P. A P jako paste a ono se to vloží. To Y to skopírovalo, je to jako yield, ale když já to znovu označím a stisknu delete nebo písmeno D, takhle stisknu, tak se to, tak to je jako cut, prostě cut a teď pěčkem paste, takže teď jsem udělal cut paste. Mimochodem ano, pokud vás to napadlo, tyhle písmenka, tohle se dá napsat do nějakého texťáku a poslat ze standardního vstupu a pak to může udělat nějakou animaci nebo něco. Už jsem někdy historicky viděl nějaký šílený dlouhý texťák, který pošlete takhle do Vimu a ono vám to tady úplně přehrává film. Můžete to zkusit najít a hodit odkaz do komentářů. Tak. Podobně dvojtečka, jak jsem říkal, nula, jednička, hází to takhle na řádky. No a když dám dvojtečka dolar, taky často používám, tak mě to hodí na poslední řádek. Dvojtečka dolar, dolar je vždycky, že chci na to poslední. Tak, já se vrátím dvojtečka jedna zase na začátek. Já nevím, proč se mi to líbí, ale nějak se mi to prostě líbí. No. A jako dobrý vyhledávání, hrozně často se to hodí, že jo. Teď v tomhle režimu příkazovým lomítko a sem napíšete ten text rovnou, takže já chci najít, kde mám write to sock, write to sock. No a mám to tady. A občas obvykle to funguje, že když napíšu takhle lomeno enter, tak to vyhledává takhle další výskyty, skáče to po nich. A kdyby to nefungovalo, tak lomeno a šipkou nahoru takhle listuju historii toho, co jsem vyhledával, podobně jako příkazy na příkazové řádce. Takže takto funguje vyhledávání. No a to nás přímo přivádí k tomu úplně nejlepšímu, co můžete z tady těch jednoduchých věcí zažít v editoru Vim, a to je nahrazování. Takže já teď chci všude v tomhle souboru něco přejmenovat. Třeba chudáka read from sock. Jo, takhle bych ho vyhledával. A nahrazování se dělá dvojtečka. A teď jsou různé varianty. Najděte si to na webu. Víte co? Podívejte se do popisu. Já tam dám aspoň jeden odkaz na nějaký, co jsem našel na internetu, tutoriál základů Vimu. A klidně si to sami hledejte, pokud najdete něco užitečného, nějaký cheat sheet nebo něco, dejte odkaz do komentářů pro nás ostatní, klidně. A já sem napíšu S, pokud chci hledat v celém dokumentu, tak já tam napíšu procento S, ať to nahradí prostě všude všechny výskyty. Teď se píše, co chci nahradit za lomítko, takhle. Teď se napíše, na co to chci nahradit, takže takhle si třeba zašpásujem. A G jako, že to chceme pro všechny výskyty na řádce nahradit, Enter. No a máme to tady nahrazený, skočilo nám to na řádek, kde to naposled nahradilo, ale když se vrátíme nahoru a zase dáme vyhledávat, tak najdeme jeden výskyt, druhý výskyt, pokračujeme od začátku, takže našlo to tyto dva výskyty a nahradilo. Super nám to funguje, že ano? Možnosti je spousta, můžeme třeba i napsat od jakého řádku do jakého řádku, to by mělo fungovat nějak takto třeba, že to chceme nahradit, tak. Nevím. Jinak, jak jste si všimli, jo, já jsem tam neměl napsat to procento, jasný. Takhle. Dobře. Takhle. Dobrý, nenašlo to na řádku 1 až 3, to nenašlo. To je jasný. To je správně. Jinak, jak jste si všimli, já takhle šipkou nahoru můžu listovat mezi tím, dokonce již takhle kvéčkem to bych to ukončil, tak si to ukážem třeba pak. A znovu otevřu, tak si to myslím obvykle pamatuje tu historii vyhledávání dokonce.
Tak, co dál se naučíme? Víte co, naučíme se teď se vám chtěl ukázat něco úplně superového a zapomněl jsem co. A já se zamyslím. Ha, už to mám drzí, přátelé. Jasný, my jsme udělali nějakou změnu, my jsme to přejmenovali, ale takhle se to jmenovat přece nemá, tak to potřebujeme vrátit. K tomu slouží dvojtečka undo a mělo by sem dokonce i třeba jít napsat takhle počet, kolikrát se to má provést, kolik změn se má vrátit, a nebo v tomto režimu příkazovém by mělo stačit stisk malýho účka, prostě jenom klávesy U, takže podívejme se sem. A je to zpátky. Existuje i něco jako redo, prostě udělat to znova. A se přestáváte bát vymu. Doufám, že aspoň malinko, jo. Tak, teď jsem to vrátil. A ještě něco jsem tam upravil, jo. Tak, no jasně, tak já vrátím všechny ty změny. Tak, already at all this change, jsme na nejstarší změně, takže již teď stisknu dvojtečku a napíšu QWENTER, tak se nám to ukončí už bez problému. Mimochodem, teď mi napadá, že jo, tak ne. Tak sám to ukončí už teď bez problémů. Tak a ještě si ukážeme, co se stane, když já tam napíšu, takhle mám víc souborů a dám rovnou hvězdičku, ať to otevře oba. Tak nám to otevřelo jeden z těch souborů, první myslím, a ten si můžeme seditovat, uložit, escape, dvojtečka, dvojtv, enter. Tak a na další soubor se dostaneme dvojtečka N jako next. Ten si zase můžeme seditovat, ukládat, cokoliv dělat. A na předchozí se můžeme vrátit dvojtečka prev. Jasně. Dvojtečka next tím pádem, nebo zkráceně N. Dvojtečka N už nám teď hodí chybu, že už je to poslední soubor. A takhle se můžeme vracet a skákat ze souboru do souboru dvojtečka prev a dvojtečka N nebo dvojtečka next. A dvojtečka Q to samozřejmě ukončí. Já to takhle běžně používám, že si otevřu třeba pět souborů a zkontroluju nějaké nastavení nebo něco v jednom, dvojtečka N, zkontroluju to v druhém, dvojtečka N, aha, už je poslední, tak dám dvojtečka Q. Takže vy si takhle postupně můžete prohlídnout soubor za souborem více souborů. A jak jsem říkal, pamatuje si to historii vyhledávání všeho i nahrazování, takže je to taky možnost, jak ručně něco nahradit v několika souborech, že to nahradíte v jednom, uložíte, přepnete se. Samozřejmě, že to jde používat zároveň, takže dvojtvn provede write next. Teď zase, když dám dvojtečka vn, tak to hodí chybu, protože to už je ten poslední, tak dám teď obligátní dvojtečka vq, což je něco, co zadávám docela často, protože vždycky takhle otevřu soubor, nějak ho seedituju a dvojtečka vq uložím. Teď nám to řeklo ještě jeden, má být seditován, ale tak dobře. Myslím, že by fungovalo i dvojtečka q, vykřičník nás dostane ven hned. Tak a jedna z posledních věcí, nejli poslední, často taky používám místo vim příkaz view, který je takovým synonymem, že otevře tento soubor, co tam napíšu, pouze pro čtení. Takže pokud pracuji na nějakém produkčním serveru, na něčem, kde se bojím, abych omylem neudělal nějakou změnu a vím prostě o nějakém souboru, že ho určitě upravovat nechci a jenom si ho chci prohlídnout, tak pokud nechci použít less nebo more, kde less, jak vidíte, chybí tam trochu barevná syntaxe, že jo, a možná i další věci, dvojtečka, nevím, a tak dáme Q. No a ve view máme barevnou syntaxi,
teda ve Vim, spuštěný jen přes Vue, a díky tomu, že jsme napsali Vue, používá se to jinak stejně, takže myslím, že Vue hvězdička by nám otevřela oba soubory, dvojtečka next nás zase hodí na druhý, takže pomocí Vue si můžeme otevřít takhle soubory pouze pro čtení, máme tam veškerý ten komfort těch Vim, mimochodem umí nejenom tady, toto je taková špička, čepička na šíleném ledovci. Umí spoustu zkratek, spoustu tady těch dvojtečkových příkazů, umí toho spoustu, tady to je jenom takový letmý úvodově. A jak vidíte, tak pomocí Vue můžu otevřít cokoliv pouze pro čtení, takže jak říkám, používám to na produkčních serverech jako takový les se vším komfortem toho, co má, co umí Vim, co nabízí Vim. Takže když to chci mít barevný, tak prostě místo les použiju Vue. Nebo když chci skákat, dvojtečka, číslo, řádky a tak dále. No, tak si ho takhle zase něco si tam otevřem. Trada. A to je asi všechno. Já se zamyslím, jestli to opravdu je všechno. Ještě snad jen takový dodatek. Může se vám stát, že defaultně budete mít někde na Linuxu pouze Vim pomlčka tajny, takže potom potřebujete zadat něco jako apt nebo sudo, samozřejmě apt get install nebo zkráceně funguje i apt a doinstalovat, myslím, že je to Vim full. Já ho myslím mám, takže bych měl dostat message, jo, tak je to jinak, pardon za mystifikaci, tak je to v tomhle případě, někde jsem viděl, že to je nazvaný jako Vim full, Vim tajný, to vám nelžu, ale jasný, tady ani Vim, tak tady je to asi jenom Vim, takže prostě pokud to neumí barevnou syntaxi a po spuštění vám nefunguje dvojtečka syntax on, tak si vzpomeňte na mě a na to, že to může být tím, že potřebujete doinstalovat plnou verzi toho Vim, což si najdete přes nějaký apt-get search Vim a jo, nebo apt-get dohromady, apt-cache, jasný. A můžete, jo, tady, a to, co potřebujete, může být buď něco jako Vim pomlčka, nebo zkrátce jenom Vim bez čehokoliv dalšího. A to stačí doinstalovat a už by vám mělo fungovat všechno, co jste odsud zvyklí. Tak jo, díky za pozornost, určitě mrkněte pod video do popisku a do komentářů, jestli tam nejsou doporučený nějaký skvělý vychytávky do Vim a ideálně nějaký, co pište tam klidně, když něco používat Vim a používáte v něm často nějaký čudlík nebo knoflík nebo příkaz, tak to tam klidně napište, protože nám ostatním se to bude hodit. Takže určitě mrkněte, případně napište, jestli se vám to líbilo, dejte like, ať mám zpětnou vazbu, takže palec nahoru pod videem. Přihlašte se k odběru, jestli se vám tato videa líbí. Podívejte se na další videa z tohoto kurzovního seriálu, z tohoto kurzu. A to je asi tak snad vše, i když je to